nějaké hodinky, které jsou tak zlé, a můžu se těšit. Já to musím pořádně stíšit. Normálním to musím stíšit. Už to nedá prostě, no konečně. Tak. A my jdeme do posledného levelu z naší hry. Co je to tohle? A co to se prešel? My jdeme ale na tento levelík. Wow! A do prdele, já jsem nebyl. A děk skonč! Mají to už jste viděli v minulém videí, ale já jsem borec a musím to na to dělat. Jsem černý, budu podat. Budu mě černý. Jsem černý. Hej! Ej, Dick More, automatik! Ej, Dick More, Dick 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 automatik! Byla jsem to tak. Kurva! Do prdele. Opět jako kajáča. Horigadasa. Jdeme dál. Oho, to jsem to a jdeme na tento level. Ten je strašně lehký, lebo se to takto očurat. Ty vole, už jsem skoro umíral. Tak, ale když zhoríte, tak vás to nerespavne. Celý level od začátku. Takže já vám to nebudu ukazovat. Oho, ty kráso. To je strašně těžké, ale tady musíte tak že... Tak. Juhu, jdeme dál. O, to je hnusné. Nepalka. Pojď. Sprinty. Tak. Jdeme dál. Boss? Ne, není. Toto je hnusný level. Tady musíte... A to musíte nadletět. Tak. Ty vole. Kurva. Dříve celý level od začátku. To bodláky hnusný základný. Tak jo. Jisto. Ty vole. Boss? Ne, jde boss. No to je těžký celkom level, ale to buď je těžký, alebo jsem lama, že ho nevím. Jsem lama, že ho nevím, že určitě prostě, jak děláte. Tak, tady je dobrý checkpoint a teraz to těžko dost. Pojď rychlo, woohoo, baby. Ty vole! Ty kokos. Boss? Boss! Nezměnila se hudba, což je divné, ale je to tak. A je tu boss! Sedni. Aj, čikon! Nemůžu ho táto. Kurva drát! Toto nemůžu robit, to mě zabije. Jsem vtitlý. Jo, jsem vtitlý. Zhoral jsem. Jdeme znova. Ne. A kamenky. Ne, žajzl. Zalez. Tak. Ej, ani ty ne. Woohoo! Baby. Nejde ho tady. Kurva! Zase to zvedl. Ty vole, kedy to spraví už?
další čas. Já se nemůžu vůbec hodit. Čtyřikrát, jo. A do prdele. A je mrtvý. Uhuhu. Tak. Jsou mega velké dvěrátko. Musíme jich... Dívejte se, dívejte se. Nemůžeme se hýbat. Ani střílet. To je nejlepší. Nejlepší je. Na to pozor. Tak. A jde spát. To je dobré. A teraz dělejte, teraz jde důležitá věc. Co můžeme dívat? Nemůžeme. No? A vezme papír. I'm you from the evil future. Trrr. Takže já se doufám, že se vám tato minisérie páčila. Nerdy No Time to Explain. Já myslím, že tato séria má velice bavila. Byla krátká, ale 3 videa, tak pohodě. Takže já se s vámi loučím, konec na videa a bang, ty vole. Tak, bang.